Vážená poroto, milí posluchači, jmenuji se Filip Sochor a nyní bych vám chtěl představit svoji středoškolskou odbornou činnost na téma kriminalita mladistvých v okrese Třebíč v letech 2017 až 2023. Na začátek mé prezentace vám představím cíle mé práce. V teoretické části jsem se pokusil shrnout historii trestního řízení s mladistvými a dále vyjmenovat a popsat nejdůležitější faktory, které mají vliv na kriminalitu mládeže. Stěžejní částí mé práce je pak vytvoření souvislého přehledu kriminality mladistvých v okrese Třebíč ve sledovaném období a na závěr potvrzení či vyvrácení dvou stanovených předpokladů. Prvním předpokladem je snížení kriminality mládeže v okrese Třebíč během pandemie COVID-19 a druhým předpokladem je její zvýšení po příchodu u válečných uprchlíků z Ruskem napadené Ukrajiny. Nyní se podíváme na faktory, které výrazně ovlivňují kriminalitu mládeže. Můžeme začít od rodiny, kde jedinec získává základní společenské a mravní návyky a je tak připraven do života. A právě zde může započnout jeho cesta delikventa, pokud je výchova v rodině nějakým způsobem zanedbána. Ve škole je jedinec poprvé součástí celé masy lidí a není vlastně jediným subjektem zájmu svého vychovatele. A i zde získává určité mravní a společenské návyky a právě poprvé zde interaguje s lidmi jako rovný s rovným. A zároveň zde potká mnohé své budoucí přátele do celého života, celoživotní přátele, a s nimi pak může trávit čas i mimo školu a to nazýváme vrstevnická skupina. Ve vrstevnické skupině tak může také často dojít k jednání na hraně či za hranou zákona, avšak je nutné zmínit, že koho si my zvolíme do naší vrstevnické skupiny, tím pádem s kým se budeme ve volném čase stýkat, tak je právě velmi ovlivněno tím, co nás naučili ve škole a co nám předali doma v rodině. Dále je zde sebekontrola a morálka jedince, což souvisí právě s rodinou a školou, kde získáváme tyto důležité vlastnosti a následně s nimi sami pracujeme a často si tedy sami můžeme zvolit, zda budeme jednat za hranicí zákona či ne. Na závěr musím zmínit i biologické faktory, které jsou mnohými kriminology opovrhovány a jinými opět vyzdvihovány. Jejich postavení je takové, řekněme, složité, ale je nutné zmínit, že nezanedbatelnou roli má u adolescentů například výše testosteronu u chlapců, která způsobuje jejich větší agresivitu, než mají dívky. Nyní si představíme dvě tabulky. První tabulka popisuje relativní příjem rodiny a jeho vztah k delikvenci. To znamená, můžeme si zjistit, že čím rodina má nižší relevantní příjem, tím je vyšší prevalence delikvence u mladistvých, čili čím je nižší socioekonomická situace rodiny, tím je větší šance na delikvenci jedince z takovéto rodiny. A tabulka druhá, struktura rodiny a její vztah k delikvenci. Můžeme zjistit, že delikventi mnohem častěji pocházejí z neúplné rodiny, než z rodiny celé plně funkční. A nyní máme zde graf, který se vztahuje k škole a kriminalitě mládeže. Můžeme z něj zjistit, že zdaleka nejvíc rizikovým oborem tak jsou učební obory, kde je prevalence delikvence zdaleka nejvyšší. Je však nutné zmínit, že tento výzkum byl prováděn pouze na školách v Praze a Plzni. Jako pozitivum můžeme vnímat relativně nízkou úroveň násilné kriminality. A nyní již ke stěžejní části mého výzkumu, a tím je kriminalita mladistvých v okrese Třebíč. Nejprve bylo nutné získat data k analýze, které jsem získal pro kraj Vysočina na webu Policie České republiky, kde jsou veřejně přístupná. Avšak data pro okres Třebíč veřejně přístupná nejsou a musel jsem je získat na požádání od krajského policejního ředitelství kraje Vysočina. V tom vidím také velké pozitivum mé práce, jelikož se jedná o první zveřejnění těchto dat. Následně jsem data zanalyzoval a vytvořil přehled pro všechny jednotlivé roky, které jsem sledoval, čili roky 2017 až 2023. Následně jsem vytvořil pro tyto roky grafy, které jsem umístil do přílohy mé práce.
Z těchto let jsem vytvořil souvislý přehled trendů, celkem 5 sledovaných trendů, které si nyní představíme. Za prvé se jedná o vývoj protiprávních činů mládeže v kraji Vysočina v letech 2017 až 2023. Můžeme pozorovat nárůst z nejnižšího počtu 120 činů v roce 2017 na 183 protiprávních činů v roce 2019 a poté pokles během pandemie COVID-19 a následnou mírný pokles a mírný růst v roce 2023. Vývoj procentuálního podílu kriminality mládeže na kriminalitu v kraji Vysočina, tak tento graf z části kopíruje právě graf předchozí, můžeme vidět stoupající trend do roku 2019 a následný pokles. Je nutné zmínit, že mezi lety 2017 a 2019 došlo k nárůstu o celý 1% bod, což je poměrně dost. Nyní se dostáváme již k okresu Třebíč, čili objektu mého zájmu, a prvnímu sledovanému trendu, a to je vývoj počtu mladistvých pachatelů v okrese Třebíč v letech 2017 až 2023. Můžeme vidět, že trend je celou dobu klesající a nejvyššího počtu právě pachatelů bylo dosáhnuto v prvním sledovaném roce, a to je počet 20 pachatelů. Během pandemie COVID-19 v letech 20 až 21 došlo k stagnaci a poté k mírnému nárůstu o jednoho pachatele na 16 pachatelů, avšak to nelze jednoznačně přičítat migrační vlně způsobené ruskou agresí na Ukrajině. Nyní předposlední sledovaným trendem je procentuální vývoj podílu mladistvých pachatelů v okrese Třebíč z mladistvých pachatelů v kraji Vysočina. Jako pozitivum zde můžeme vnímat, a nejvíc pozoruhodný údaj z tohoto grafu je rok 2019, kdy na rozdíl od celého kraje Vysočina nedošlo v okrese Třebíč k výraznému nárůstu kriminality. Posledním sledovaným faktorem jsou nejčastější protiprávní činy páchané mladistvými v okrese Třebíč v jednotlivých letech ve sledovaném období. Mezi tyto činy tak můžeme zařadit ty, které jsou nejvíc typické pro kriminalitu mládeže, nebo je laická veřejnost považuje za nejvíc typické pro kriminalitu mládeže, jako je například sprejerství, výtržnictví či držení a výroba psychotropních látek a jedů. Tak, co se publikace výsledků týče, tak pro odborné orgány jsem výsledky zaslal Městské policii Třebíči, Krajskému policejnímu ředitelství kraje Vysočina, organizaci OSPOD Třebíč a Charitě Třebíč. Tyto orgány se věnují práci s kriminalitou mládeže a mohou tak moji práci využít k zlepšení preventivních programů nebo naopak jako zpětnou vazbu ke svým preventivním opatřením a své práci. Dále byl pro laickou veřejnost vytvořen článek v Horáckých novinách, který jsem publikoval 6. března 2025. Co se týče možností dalšího bádání, tak jednoznačně je možné zpracovat obdobný výzkum a obdobná data pro ostatní okresy kraje Vysočina a vytvořit tak ucelený přehled pro celý kraj, či i pro ostatní kraje České republiky. Dále pak vytvoření specifických preventivních opatření na základě získaných dat, což je i účel, proč jsem svoji práci zaslal příslušným orgánům. A na závěr zopakování výzkumu v příštích letech a rozšíření tak celého výzkumu všech sledovaných trendů. Na závěr mohu říct, že cíle teoretické části byly bez jakýchkoliv problémů splněny. Byl také vytvořen ucelený přehled o kriminalitě mladistvých v okrese Třebíč, čímž vlastně byl splněn i hlavní cíl mé práce. První předpoklad o snížení kriminality mladistvých během pandemie COVID-19 byl potvrzen a druhý předpoklad o zvýšení kriminality mladistvých po příchodu válečných uprchlíků z ruskou agresí zasažené Ukrajiny byl vyvrácen. Toto je vše a já vám děkuji za pozornost a celou mou práci najdete v popisku videa.